Oh yeah! Jste připraveni na dávku mýmu z roku 2016 a 2017 a pořádnou dávku prvoplánového pubertálního humoru? Já jsem tak sakra rád, že už tohle mám za sebou. A ukončete prosím moji existenci. Fakt, prosím. 20 let. 20 let nespadla ani jedna kapka. 20. To je hodně dlouhá doba. Hej, kámo, mohli jsme si za tu dobu zahrát Duma, Barka, Finičku, dvojku i trojku. Mohli jsme být u vzestupu Call of Duty a taky u jeho pádu. Za tu dobu se narodil Kostura, Stefan, Pepa, Filip i já. Za tu dobu 20 let tihlo umřít spousta lidí, jako je třeba Michael Jackson. Michael Jackson, nebo Mickey Mouse umřel, 11. září bylo, Usáma Bin Laden stihnul umřít. Saddam Hussein, Džihadista John, Hitler si to dožil v Argentině, chodil na kávu a minigolf. Polsko se ještě ani nehnulo za hranicema zatím, což je taky zázrak. Za 20 let jsme si uvědomili, jak moc špatný je rasismus. A že bychom se ho měli zbavit tak, že se zbavíme všech těch špatných ras. Ty vole, ono vlastně prší na tu kameru. Ty běžíš do p***a s tou kamerou. Kámo, čím dom, přijdu. Jdu Vovko. Tam nikdo nebude v gildě. Zase vypnu a půjdu spat. Máš dobrý život, Fildo. Oh, nice. Kámo, čaj se pije opaté, vole, co teď děláš? Přestoč hodinky, Pepo. Jirko, poslouchej! Že v Anglii, když ve 4.20 se s Huliou, tak se s Huliou ve 4.20, pak mají dojezd do 5 a pak si dají ten čaj. Opáté. Opáté, to má asi nějaký smysl. Vždycky královna, ty vole. Ty vole, Harry, dodeš to brko. Ty vole, dobrý brko, Harry, vole, zavolej ještě Dianu. Ale babi, ta je mrtvá. Aha, to je jedno. Tak jdeš další brko. Já pak si dají čaj. A budeme něco říct odběratelů, tak nám táček. Rada fakt, jako nezakladejte si kanál vůbec, ale musíte získat 100 000 odběratelů a pak až můžete začít natáčet. 20. 20 let tady nepršelo. Takže nic neděláme, protože tady 20 let nepršelo. Typci už spí. Teda, no už spí. Říkám, nevím, má několik hodin, tak 10. A oni tady tak hezky spínkají, třeba Vojtíšek. Jo, 20 let tady nepršelo, každopádně teďkom dopršelo a my jdeme na kajaky. Kajaky, že jo? No jo, na kajaky. Tuto! Nečum. Už jsme u moře a jdeme kajakovat jak největší páni. Hlána strašná p***. Já vím. Hlána je příšerná p***. Škoda, že neumřel ještě. Největší p***. Co jsem kdy viděl, kámo. A to vůbec zapalí mi krak? Známe, ne, blbej. Víme, jak se točí vlogy, každý ví, jak se točí vlogy, vole. Si hraješ na YouTubera, máš 3000 odběratelů, si myslíš, že jsi lepší než já? Jsi tam nějaký Jedi, bys na mě zkoušel tyhle triky. Je odstartováno, Felan se rozjíždí jako celkem špatně. Kazí to se spolujezdičce. Pozor! Hej, Peťo! Hej, co to dí si dělají? A Felan jede na styl, otočky tam hází, vole. To je frajer, to je vyloženě frajer tady toto. Minus 20 sekund za 360. Je vidět, že to dělá pro diváky 360 no scope. Felan, hoď tam 420! Už se blíží do cíle po několika minutách a dojíždí v čase 69 minut 420 sekund. To je Felan. Já mám Minecraft pumpat. Koukej. Kamenej. Takže Stefan, milý pan Stefánek si stěžoval, že když byla být obec snídaně nebo večeře, tak tam nikdo nic nenachystal. A že máme nulovou morálku. Tak nás zajímá, že jo, Pepo? Jak to bude vypadat? Když tam je teďko Stefan sám, to bude prostě přichystaný prase, tyjo, s jablkem v hubě, kaviár, pštrosí vejce, na takový lahůdky, kachní varlata, takže fakt se moc těšíme, to bude lepší než poslední večeře, au.
Stefane, co to je za morálku, ty vole? To ani nechystáš talíře? A stěžuješ si tady na morálku? Lidi, bez prdele. Mravenci vrací úder. Fildo, mravenci, vrací úder. Tak to vyjde, drž hubu a vynes ten koš. Hej, co to na morálka, ty natáčíš u jídla, debile. Hej, jdi do prdele. Hej, fakt vynes ten koš, Filáno, nese. Vítejte u filozofické odpolední chvilky s Fildou a Feldou. Mám říct já znovu. A ok. Milí Milí. Přátelé. Vítejte. U. Filozofické. Do p***a, nevím co říct. Chvilky. S. Feldou. A. Tvoj mamou. Jej, dobře. Fildou, ty debile. Takže dneska si tady pro... Takže dneska si tady... Střih. Střih. Takže dneska si tady probereme nějaký úplně random věci, které nás napadnou a budeme se o nich snažit nějak rozumně filozofovat. A... Polemizovat a... Přesně tak. Argumentovat. Jak to dělá, máte slovo, takže... Dneska... Nemáš si... slovo, já mám slovo. Dneska si tady probereme... Střih. Dneska si tady probereme systém islámského... alahistického náboženství. Dneska jsme o tom tak trošku debatovali. Víte, muslimové mají jakoby 8 patr nebe. Nebo. Svého ráje. Nebou. Pokud muslim nezemře v džihádu, tak se dostane do prvního patra nebe, takže čili má první rank. A postupně jde a se dostane ke globálu. Pokud ovšem muslim zemře v džihádu, dostane se přímo do globálu a čeká nám na něj 72 panen. 72 panen, vole, a... Je to specifikovaný, jako jestli jsou to pany jako lidský bytosti, nebo pany třeba jako kozy ještě. Neodpaněný. Aha. To byl celkem poděl, myslím, že se zabiješ a to by čekají kozy. Pana koza, pana kráva, pana prase. To byl celkem dobrý ojeb. Odjíždíte s kempo, chcete pošít své kamarády? Kečup Pagusa! Zdarma. Kamarádi ho využijí na spoustu věcí, například... Jezení. Nebo? Tam ti to není. Skvěle na opalo. Ne! Je tam ta libová prdele, jak říká kostura. Řeknu vám, kostura nemá vkus. Kostura má nevkus. Kostura je velice nevkusný člověk. Nerad, to neguju věci, jakože, to nedává smysl. To nedává nesmysl. Ne, jako neguju, to přetvářím, jako... To nedává smysl a správně to dává nesmysl. No way! Bude se úplně všude. Nevěř tohle. Za to Filip se úplně všude nevleze. Nevěř tohle. Pravdě, že to zdá celkem uvěřitelný. Vzhledem k tomu, jaký jsi chlapák, Filip. Já bych řekl něco zajímavého, ale jsem debil, takže ne. Já musím hrát volejbal. Já musím hrát badminton. Karin! Au. To se nedělá. Promiň. Jsme kamarádi. Šli jsme tady hrát volejbal a regulérně na Hulváta. Kde jsou prostě záplavy. To stejně vzniká dolů, ty vole. A že ne. To je kripo, dámy a pánové. Ryba na suchu. Poráně se tam začákej, Miro, pojď. Co nám ke svýmu výkonu řekl? Vole, já to mám čistý, ty debile! Hej, to jsou jediný kraťasy, vole, chceš rozhodit papuš, nebo co? První se jsme projeli, druhý jsme málem vyhráli! Málem! Volejbal, jo, to jsem říkal možná předtím. Každopádně teď budeme se pokud něco točit, takže Pepa se připravuje. Lidi, já vím, že už je to asi ohraný ta hláška, ale 20 let tady nepršelo. A teď co se děje právě teď. Zase prší. Super. Ahoj. Tak něco řekni, ne, aspoň. It's Frank, bro. Takže dneska je pátek, poslední den, co jsme tady jako robit celý. Nevím, proč mi se vůbec nechce vlogovat a úplně málo vloguju. Každopádně tady typci právě dosnídali, tak se jdem na ně podívat. Mám na Fefího, ten je teď v karavanu. Jak se máš? Dobře, ale je mi zima, jdu spát. Jak jdeš spát? Za chvilku jdeme hrát turné. Já jsem taky lehnul na 5 minut. Proč? 10 plus to je a máš pak třeba odpočívat. Jde u ranního rozjímání s Kosturou. Mořské řasy jsou velice důležitá
Složka potravy veverek. Veverky by bez mořských řas určitě nepřežily a právě proto je potřeba jíst synice. Rybu. Mlč. Co jsi to řekl? Mlč. Adriano, řekni něco do vlogu. Něco random. Něco random. Já nevím co. Ty hrozná. Nejsem hrozná, jsi hrozný. Dík. Je to poslední den, ale já skoro vůbec netočím. Hrali jsme každopádně 6 turné v fotbale, všechno jsme projeli úplně všech 6 zápasů, co jsme jeli. Kosturo, jak jsi to měl ty se svým týmem? No a jako, co jste všechno vyhráli, co prohráli? Výhry. No a my jsme sami prohry. Super. Stefan je zase nasraný na naši morálku, že už bude oběd a my jsme nenachystali ten talíře. Buffy, řekneš nám k tomu něco? Můžeš to nachystat a neser mě. Buffy, co je to za morálku? Neser mě, běž to nachystat. Tak mi řekni, co je to za morálku. Špatno, vole. Au, nějaký Gandalf, jsi nějaký Gandalf tady s tím. Jsi kripl? Jo. Pepík si tady užívá chvilky se svou epickou stavkou. Buď magič. Magič. Nejseš monk. Nejseš magič. Teď si tam dodělám efekty kouzel, jo? Jdem. Polské magič. Polské magič. Polské magič, to šťaví na beach volejbal, na který teď jdeme. A doufáme, že to neprojedeme, že jo, Šáry? Ano. Máš tady vyfocenou flašku. A on podává. Máš zaplej mi krák? Jasně. Ale vedle je ta flaška bez zvířete. A žerte se tě. Ano. A podání bylo úspěšně failnuto. Nejlepší hráč, teď tady prošla random paní, cykli stav. Felan bere. A Felan to posral. Felan dává bod. Každopádně, milí přátelé, jsme tady poslední den a já jsem se rozhodl na takovou challenge a to, že dožeru všechny konzervované jídla, který tady do prdele mám. Zežral jsem dvakrát párek s fazolema. Asi dohromady kilo toho bylo a to bylo tak hnusný jako. Jakž tak jsem to dožral a teď mě tady čeká půl kila babicovýho hovězího guláše. Je tam kus kočka, brambory nebo co to tam je. Tak jak houba na nádobí. Ta omáčka. A omáčka jak to jde. Pak mě ještě čekají ty hnusný párky v konzervě. A párek s čočkou. Párek s čočkou. Tohle maso to vypadá, že to je jiný zvíře než kočka. To je pejsek. Labrador. 4 roky starý. Maso není zase úplně měkký, že by se rozplývalo na jazyku, ale zase není úplně jako tuhý, jako. Když vaříte třeba 13 let starýho psa, tak to už není ono, že jo? Ale zase štěněčina tak není moc dobrá. A takový mix, tady zrovna byla štěněčina. Tak dáme ochutnávku čočky s kobásou. Musím uznat, přátelé, že zatím tato substance vypadá velice chutně. Tak to jak bábovička, podle mě. Co říkají děti při tom klepání bábovíček? Jestli se nepovedeš, rozhodím ti papuč. Doporučuju gurmánský zážitek. Ta klobása. To má kouzopanec. Čočka. Jako fazole. No a novinka. Ani štěněčí, ani kočičí, ani mletý krysí. Za všechno jdeme dneska večer ven. Všichni. Ale já chci jména. Horácio, Dobromila, Dobroslava. To tady je k***a za morálku. Zdravím všechny kompany, moje jméno není Felan a Felan žere nějakou starečku. Jo, pravda. Když je 6 hodin, budem večeře, debanti. Kel. Máme prstka z p***a. Uvědom se, sakra. Tak, a teď vidíš, jaké ty párky. Tak ještě nezvonili. Vole, co to je za morálku, k***a? Kurva, Karle, ty ho děláš, vole. Hej, vole, kam zmizl ten syrup? Já jsem ho vypil. Vychlastal jsem ho. Do prdele mám všichni, kurva. Mě z toho se chytník, no. Kurva, to žijí. Ty jsi čolek, vole. Čolek? Jo. Dáme challenge. To pár 100 minut? Ringot, vole, tak na půl osmé.
chutám to. A mě ještě ten lák. Damn son, já jsem to dožral všechno. A Stefane, ty už mi nemakej na kameru. Vypneš mi kosturu v notebook, kde přetahuju záběry, vole, ke kterému nestám heslo. Ty jsi prostě pičurák největšího kalibru. Vole, jdi do prdele. Tak jdi, ne, Stefane. Fláne, pič... Po třech kilech jídla sem máme ještě večeři. Yep. Říkáš na naši morálku. Tak určitě. Morálka v první nepokulhávala, ale potom Stefan se nastral a začal říkat něco o morálce, tak jsme se snažili vyhovět jeho požadavkům a myslím, že jsme to splnili na 120% jako komunisti, ale dneska, jelikož Fláne a on byl nádobí až 20 hodin potom, co to zaschlo. A nebyl tady uklízený, tak jsme to museli hrabat a pak jsem se to vysral. Takže morálka byla tak 50%. Počkej, tohle je v podstatě poslední večeře. Kdo z vás bude Ježíš? Ve škole se normálně bavíme, ale tady být ještě týdne, tak polovina z nás je tady mrtvá. Já si to myslím. Jeden den někdo s někým pohádá, vole, a ty toho vole děláš, že chceš všichni zabít. Protože mu chci zabít? Už to sežer, vole. Ty už máš ten nícen takhle tak zúžený, že nejsi schopný pozdřít větší sousto. Takový Štěpán chtěl spolknout takovýhle páreček, ale vybil to na zem, že jo, Štěpáne? Jo. Protože jeho hrdlo je zvyknutý na větší objekty, prostě. Okej, ale ty to dožereš, Štěpáne. S tím salát. Nebojadí to podělat kosturu. Já po tobě nebudu vynášet. Nebojadí nějaký namyšlený. Ne, já po tobě nebudu vynášet zbytky. Ty vole, když ten salát vynášet, po každý zbytky do hejzy. Vyneseme tebe, vole, že ty jsi zbytek. Jo, jsi mámy. No tak, to jsem hádej o hobě. Jak to je? Jurku, pár budeme spojit na odrodičů. Drž dobu. Nejde mne. Natáčí mě. Natáčí, co říkám? Natáčí, nahrává. Nahrává, no a co, mě to nezajímá. Tak nemluv, nebékej. Já jsem bič. My s Ohem, s Šánkou a ještě s rannou Linma jdeme za chvilku pryč. Každopádně zítra odjíždíme domů, ha, mi se vůbec nechce. Ale myslím fakt týden navíc a všichni bychom se zabili, že jo, Jirko? Poslední den, musíme uklízet a dneska jdem domů. Čeho bych prodloužil večerku? Až úplně vybletej. Ježiši. Pro poslední den, řekni tady něco na zhrnutí. No, byl to prostě super týden, zažil jsem hodně nového. Nikdy nebudu litovat, že jsem jel. To zhrnul tak, že to byl velice přínosný a fajn týden, na sluníčku a tak. Ale už se i těším domů, protože mi chybí stabilní připojení k internetu. Amen. Já jsem tady taky hezky zasportoval. No a ty zrovna, vole. Takže teďkom přijel dokonce autobus novýma. Čus, hej, Kostura mluví takový sračka hovoru cenzora celou dobu. On bude, vole, R2D2. Tam ani do karimatku, kámo. To znamená, že se plánuje se protahovat. To znamená, že to bude nějaký jogista, nebo nějaký mnich z tibetského... Nebo to má prostě naležení na plášť. To bude nějaký mnich z tibetského kláštera. Oheral je píč. Oheral je píč. Nikdo ho nemá rád. Nemá ho rád. Nemá rád tu píč. Je to jen oheral. Kamá, to mám ještě plechovku segy. Plechovky fukamona. Štěpáne, okamžitě to běž vyníst. Za chvilku. Dělej. Ne, za chvilku. Za chvilku, vole, hej p***o, tak seš normální, víš, jak to vynes. To vynes. Ale vole, víš, jak tak to vynes. Tak to vynes. Takže máme tady vysavač, tam. A jakmile vysajeme, ty vole, on to olízl zase, tu čočku. Tak musíme jít pryč, že Vojtěchu? No, měli bychom, ale rozhodně se nám nechce. Sofí. Co? Vypouštíme náš karavan, budeš se ti stýskat? Já strašně. Hej, Fela, bych tam podaně... Běž tam plně, když zažil, že ti rozběhnil kameru za 3000. Hej, debilo. Běž tam vysát pořád. Hej, tak to vynes aspoň. Je tam vysátý. Ne, není, je tam ruka od vysátý. Je to něco pěknýho. Loučíme se s karavanem. Loučíme se s Vildou. Drž hubu. Dáš machry?
tady točíš. Co točíš ty buzerant? Loučíme se tady s Vildou. Jenom to tady fakt stisk, bude se nám stiskat. To bude dobrý, Vojto. To bude dobrý. Lidi, kteří si jdou poplakat nad tím, že my se tady loučíme s Vildou, že jo, Vildo? Já prostě, mi se tady potom nestiskat, mě to přinulo k tomu srdíčku, přesně k tomu srdíčku, který dostává infarkt au. A bude se mi stiskat, bude se mi opravdu stiskat. Dané, řekneš nám něco na závěr? No, víš, se mi sere, že on vůbec nevnímá, když na něho mluvíš. Rozloučte se s Vildou, hezky, jak se patří. Vildo. Rozluč se s Vildou. Hej, Stefane. Pepo, rozluč se s Vildou. Dár, Vildo. Stefane. Vildo, ty urostlý stane a karavane. My jsme tě rádi, prožili jsme spolu spoustu krásného. Já tě ještě trochu po... Škvor. Vildo, já jsem tě už od prvního pohledu, co jsem tě viděl, tak jsem tě miloval. Miloval jsem tě, Vildo. Prosím tě, kam tam. Paní delegátko, asi točím hlučení. Vildou. Prosím tě. Budete mi chybět. Ano, vy mě budete taky chybět. Děti moje. Skoro vlastní. Opravdu. Pojďte někdo se mnou. Já tam jdu. Pojď, prosím tě, se mnou. Nebreč hlavně. A takhle přečete divoční. Holky. Au, já vám to musím v snadnosti předat, pojďte sem, někdo. Holky! Já, tenhle Vilda pro mě hodně znamená jako úkel mi v srdíčku a já ti ho tím předávám. Jo. Gratuluji k Vildovi. S Bohem. A s Bohem, Vildo. A i srdíčka ukápla. Adešku, já chci zpátky Vildu, já jsem ho miloval. Pojištěpo, to bude dobrý, ono to přejde. Jo, dobrý, už jsem v pohodě. Doma mám jídlo. Náš výlet do Srbska končí. Jugoška, jdeme domů. Jugoška nejlepší. Jdeme domů. 20 let tady pořádně nepršelo, no. Mě tak úplně drásá srdce, když vidím, jak v tom chlapským Vildovi, v tom karavanu. V tom Vildovi, v našem karavanu. Mám jít s tebou, Jaro. To je pan Jaro. Pepa. To je pan Pepa. Jaro, mám jít s tebou. A tam, v tom stánu, v našem Vildovi, sedí ty ženský, mě to drásá srdce, jak se s nimi breče. Pepo, závěr Jugošky. Super, užil jsem se to. Hej, od účastníků zájezdu Kostura všem říká, všem řidičům autobusu Karel a Karel. Protože jsou to Karel a Karel. No tam ten jako že jo, ale to je jedno. Když jsem někam jel, tak fakt ten řidič se jmenoval Karel. Hej, to je prostě nějaký prokletí autobusák. 20 let tady nepršilo. 20 let, jo. My jsme tu byli 9 dní, chcelo z toho 7, vole, ale 20 let tady nepršilo. 20 let. Tady budu brečet. Že se jmenoval náš karavan. Vilda. To by to neulpilo v hlavě a v srdci. Neulpilo v hlavě to dvojitý V na začátku Vildy. Vilda s dvojitým V. A vždy zůstane v našich srdcích. Ahoj děti. Ahoj. Jsem modrý šmoula, protože se pokoušeli po mně malovat v autobuse, když jsem usnul. Nikdy neusinejte v autobuse, pokud je váš kamarád Miroslav a je to Už mi teda tady pryč se Srbska a jdeme domů a já půjdu spát a ležrat se a večer jdeme na Warcraft film YOLO. Já nechci do školy a domů. Tam je... A tam je CSko a Rusové. Tak doufáme, že se vám tady tenhle ultra mega giga super vlog líbil. Bude to hodně cenzurované, pokud se s ním hodně bude cenzurované. Srať. Já jdu domů, jdu spát a ahoj. Takhle jinak vypadá normálně po ránu. Jo. Občas i hůř. No. Tak, čau. Papa, Filo, pozdrav, řekni ahoj. Dej žubu. Tak ahoj. Dej žubu. A možná vám je teďkom zmítá taková otázka. Je tohle absolutně vše? Jo, je. Tak, asi. Ahoj. Lol. Thank you.